Není to bulk, přejídání, žádný progresivní přetěžování, ani protein nebo kreatin. Než ti řeknu, jaký hack jsem využil k tomu, abych přibral víc než 2 kg svalové hmoty za druhou půlku prázdnin, tak se nejdřív pojďme podívat do dubna roku 2023. Klečím na záchodě a doslova bliju z toho, jak jsem přežranej. 3 měsíce předtím jsem do sebe neustále cpal jídlo, a to i v momentě, kdy mi moje tělo říkalo ne, už máme dost. Kdy už jsem prostě neměl hlad, tak jsem se furt překonával, abych do sebe strkal další a další jídlo s tím, že jsem chtěl nabrat svaly. Když už si myslím, že to mám za sebou, tak doslova mě začne bolet břicho znova a jdu se znova pozvracet. Když už ta bolest břicha konečně přestane, tak jdu spát a těším se na to, až si zítra stoupnu na váhu a uvidím, kolik kil jsem schodil jenom za to, že jsem se poblil. Říkám si, to bude tak 1 kilo, možná 1,5. Ale ráno si stoupnu na tu váhu a vidím tam 75. Říkám si, no dobrý, tak nejspíš jako jsem hodně odvodněnej. Vyprázdnil se mi celý žaludek, takže v sobě nic nemám. To se napiju, najím a za chvíli budu mít prostě těch 78 kg zpátky. S tím, jaký jsem měl strach z toho bulkování, z toho, abych se přejídal, abych se zase nepozvracel, tak jsem ten bulk tak nějak přestal a začal jsem jíst méně kalorií a ta váha už zůstala na té hranici mezi 75 a 76 a už jsem se nevrátil na těch 78. Pak přišel další moment, když jsem si řekl, teďko končím s gymem, přestanu už bulkovat, začnu dělat přerušovaný půst, budu jenom cvičit doma a celou svou pozornost budu dávat na YouTube. Prostě full focus, grind tady na ten YouTube kanál, aby se to tady nějak rozrostlo. V YouTube kanále se to opravdu projevilo a začínám získávat víc a víc odběratelů každý den. Ale trochu mi chybí vlastně ty přátelé z gymu a taky vidím na grafu svýho bulku, prostě je tam, kde si zapisuju každý den svoji váhu, jak to postupně a postupně klesá. A to nemám ten mindset jako, že jo, katuju na léto, ne, prostě jsem akorát začal přerušovaný půst a jím tolik kalorií, kolik moje tělo potřebuje. Prostě ani se nepřejídám, ani nehladovím. Takhle pokračuju až do půlky prázdnin, kdy vidím na svém grafu bulku, že vážím už jenom 73,6 kg, což je úplně stejně jako v tu dobu, kdy jsem začínal chodit do posilovny na konci října. A říkám si, takhle nemůžu pokračovat dál. Pokud nic nezměním, tak za chvíli budu prostě vážit méně než 70 kg a nikdy nebudu moct dosáhnout svého cíle, že chci vážit 80 kg. Nic jiného jsem nezměnil, kromě téhletý jedné věci. A ta věc je, že jsem začal cvičit nohy 2krát týdně. Předtím jsem byl takový ten klasický gym bro, který tak nějak necvičí nohy, nebo je tak jako cvičí, ale třeba občas je skipne, dělá je třeba jednou týdně, dvakrát, nebo jednou za 2 týdny. A tady v ten moment jsem začal zjišťovat to, že cvičení nohou ti zvyšuje testosteron a že cvičení nohou je actually hrozně důležitý. Takže jsem je začal cvičit 2krát týdně a rozhodně není náhoda to, že v tom grafu, kde si zapisuju, kolik vážím, tak se v ten okamžik, přesně v ten den, kdy jsem začal cvičit ty nohy 2krát týdně, ta křivka obrátila z klesající na rostoucí. Najednou jsem začal přibírat. Nic jiného jsem nezměnil a jenom jsem začal cvičit nohy 2krát týdně. A tímhletím chci říct, že kámo, pokud skipuješ leg day, pokud jsi jeden z těch lidí, který dělám si nějaký kliky, tady cvičím s gumou, nebo dělám prostě nějaký cvičení, ale nohy necvičím, protože mi to přijde zbytečný, protože se mi nelíbí velký nohy, nebo že je to divný cvičit nohy, nebo že to je nepříjemný, tak kámo, musíš cvičit nohy. Protože ty benefity toho jsou fakt jako neskutečný. Jsi třeba stabilnější, prostě vážíš víc automaticky, protože jakmile na těch nohách nabereš nějakou svalovou hmotu,
tak prostě jsi větší. Ty svaly na nohou jsou tak velký, že jakmile na nich něco přibereš, tak to nebude pár gramů, ale bude to prostě reálně pár stovek gramů nebo kil, nebo několik kilo. Takže kámo, pokud chceš nabrat svaly a nedaří se ti to, tak nejspíš necvičíš dostatečně nohy, protože tam je fakt obrovský potenciál na to nabrat nějakou váhu. A minimálně mě pomohlo ty nohy cvičit 2x týdně, cítím se i o dost líp. A jo, řekni mi, jestli ti tohle pomohlo, napiš mi to potom do komentářů, až to na pár týdnů vyzkoušíš. A pokud se chceš připojit do komunity lidí, kteří myslí stejně jako ty a makají na sobě, tak klikni na první odkaz dole v popisku. To je všechno a měj se hezky. Čau.